A tancuj si u toho trošku. Ty vole, tenhle zvuk, Bubanko, ahoj, čau. Přátelé, tenhle zvuk těch dveří mám do konce života v hlavě a už s tím nic neudělám. Prosím vás, přátelé, pokud budete chtít, budete moc, tak klidně pozdravte někoho do chatu. A pokud má třeba vaše vyvolaná YouTube a nechodí na Twitch, přátelé, nebo váš vyvolený, chcete-li, koho šukáte do prdele, klidně ho pozdravte, přátelé, protože tam vlevo to uvidí, tam vlevo si to bude moc, přátelé, příště, protože toto půjde na YouTube. Pevně doufám, přátelé, další strike, protože už tady dlouho nebyl. Děkuji moc, Google. Moje děti pro mě znamenají všechno, život. To je můj život, já... Ale ty řekneš, že pro tebe děti znamenají život. A je miluju. Jako, ty vole, ty jsi taky dojena. Tobě vole, ty řekneš jako, že děti život hovná, jo, a vole, seš kriminál s ním a to dává smysl, vole. Já bych pro ně udělala cokoliv na světě, abych za ně umřela. Komisař. Teď tady se svým synem je opravdu pro mě velký zázrak, protože vidět ho, jak vyrůstá, je opravdu nádhera. To musí být, přátelé, to musí být úžasný mít, vole, prostě dítě v kriminále, který vyrůstá, to musí být paráda. Věznice ve světě nad Sázavou je jediná v Česku, kde se mohou matky vychovávat taky dětí. Před vstupem do oddělení si musí splnit přesné podmínky, například řádně se starat o dítě ještě před nástupem do výkonu trestu a specializované oddělení figuruje od roku 2002, máte téměř nulovou recidivu. Ale není to diskriminace, když si to vezmete jako pro chlapy. Já myslím, že třeba i chlap jako by se eventuálně chtěl starat o dítě, jestli mi rozumíte, přátelé. Ne? Strašně moc to mi znamená, no. To je nezlatíčko. Číši a poty. Jinak, přátelé, piju tady strašnou sračku. Nejedná se o PPčko, ale opravdu je to fakt sračka, je to nějaký nový birel. Přátelé, nealkoholická sračka, Pomelo a Grep. Pokud jste někdy na to narazili, je to novinka, je to strašná sračka, fakt to nekupujte, já to vypiju, protože já jsem zaplatil, ale přátelé, je to fakt humus. Píčo. Já i tancuj. Tohle je nejkrásnější oddělení, protože recidiv... Hele, do Lusráku, a když jsme u toho, ty bereš kortikoidy nebo ne? Mě říkala přítelkyně moje, že by se měl brát, pokud jsi po té X-ku, těch jater. Je zde malá. Ale nevím, jako jo, ale tak jako... Ona se většinou takových věcí nemýlí. To znamená, že ty ženy opravdu toho pobytu na oddělení si váží. Tak určitě. Jako, přátelé, já si myslím, kdo z nás by si nevážil pobyt v kriminále, že jo? A zpravidla se velice snaží o to dítě pečovat. Skobar. Podzim 2012, more. To jsem ještě jo, počkej, to už jsem byl, jo, tak to už jsem po vazbě. Pičo. Tetnu. To musí být šílený, more. Víš co, tak ty děcka to asi neto, víš, jako mi to uprdele, ale i tak, more, to. Má ty trpolovský připravený. Těším se hrozně moc, to každý měsíc je pořád to samé dokola, vždycky nervozita, aby všechno dobře dopadlo, aby na návštěvu přijeli. No, přijede 100% náš tatínek. Ale Bubanko, já si myslím, že oni tam mají nějaký, jako, podle mě to je VIP kriminál, že to je jako, je to kriminál, ale není to kriminál. A možná, když to dobře dopadne, tak i sestřička. Petra, ve vězení je s Jirkou 2 roky, venku na ní čeká dcera Míša 17 let, paráda. Za co tam seš, kundo? Pičo. No, je to špatný, no. I vzhledem k tomu, že člověk je na všechno sám. A co jako ty vole, hele to vždycky, prosím vás, jo. Pokud se někdy dostanete do výkonu trestu, pro boha, jo, tak si jejte svoje. A pokud budete třeba venku a budete mít někoho ve výkonu trestu, tak rozhodně to poslední, vole, co ten člověk, který sedí, chce slyšet, jsou výčitky, vole.
Buď za ním jezděte, držte hubu a konejte dobro, anebo nejezděte a vysvětlete se na toho člověka, co sedí. Protože ty vole, nějaký sliby hovná, jo, a pak výčitky, to je to nejhorší, co ten člověk, já chápu, sedí, jo, jako je to mrtká. Ale do prdele, tak buď ho podporujte, nebo ne. Já prostě nepochopím takový lidi, co na návštěvě, vole, já jsem to měl přátelé to samý, kdy imunosupresi a pak nějaký prášky, po něco, ještě dva, a počkej, co to znamená? Imunosupresiva znám, ale bereš teda nějaký, a to jsou kortikoidy nebo něco? Já se to, hele, to nevím, já jí to pak napíšu, to mi nic neříká tohle. Co se týká finančně, já nevím, no, podpory, je to špatný. Asi brácha, more. A Míša je teda v dětském domově, neuvažoval jste, že by byl... Pičo, v dětském domově, ta holka. More, ta holka je v děcáku. Ta vlevo. Ty píčo. Ta holka je v děcáku, ty píčo. No, tak to je strop. A třeba s váma? No, nebylo by to špatný, ale říkám, teď, když chodím do práce, tak je to takový problematický. To jsou výmluvy, to je prosím vás totální bullshit, jo, Nick, já vím. To je totální bullshit tohleto do prdele. Jako ty vole, OK, prosím vás, mám tady někoho, kdo chodí do práce a má dítě. Já si počkám, mám čas, jo. Jo, prostě dochodí do práce, normálně, do pracovního procesu a má dítě. Jo, protože, no ne, jako, mě by zajímalo, no ne, tenhle chápek řekl strašnou píčovinu, jo. On řekl, že se o tu holčinu vlevo nemůže starat, protože chodí do práce. Já, jako, jo, nemůžu se o to dítě starat, protože chodím do práce, to se to kurva za píčovinu, ty vole. Takže každý, přátelé, každý, a dneska není, jo, polož, jo, každý člověk, který chodí do práce a má dítě, má teda právo na to, aby svoje děcko, nebo dítě, o který se stará, dá do děcáku, protože, jako, tak to je, já chodím do práce a nemám čas na to dítě. Paráda. Píče chudák holka, more. Jaký to je v tom dětském domově? Tak jako jde to tam, není to tam nejhorší, aby jsem si nějak měla stěžovat nebo to. Máš kamarády tam? No. Escobar. Ty vole. To je šílený. To jsou jenom výmluvy hovna. Jo. Jako, to mi neříkejte, že prostě, vole, jako, co to je za píčovinu? No, jako, nejsou finance, a já chodím k tomu ještě do práce, prostě, já se nemůžu starat takovou, který je 17, sorry, jako, ty vole. No, co to psal? Tak, počasí je depresivní, všechno to na mě padá, už jsem tady strašně moc dlouho. Depresivní je to. Jseš kriminále, ty vole, co čekáš do píči? Tím šli do školky, je to taky všechno smutný pro mě. Ty vole, já prostě nepochopím, hele, v kriminále nebo ve výkonu trestu chcete-li, nebo na vazbě, samý vole kokoti, samá sebelítost. Fakt, každý durej sebelítostivej, jo, je to tady hrozný, špatně tady vařej, nestaraj se, hovna, ty píčo. Kurva, seš v kriminále, co kurva čekáš, ty vole, každý den nový kundy? Co jim vlastně říkáte, jak jste to No, tak tatínek je v práci a já jsem nemocná, takže musím být tady s Riankou do té doby, než... Rianka. Andy, ve vězení je s Riankou 3 roky, venku na ní čekají dvojčata Jirka a David. Jako jak jako čekají? To jako chodí do práce k tomu nebo? Nám bude dobře a potom na nima přijdeme. Jo! Až budu vědět, že na to mají věk, tak prostě budu... Počkej, jak na to mají věk, jim 5 roku? Za mnou jezdil 3letý syn, ty vole. Sice jen chvilku, ale... Mladovat a klidně jim dám příklad sama na sobě, jak jsem dopadla, když jsem byla na drogách, co ty drogy všechno můžou dokázat udělat tomu člověku. Jo, jim dáš příklad, tak to bude paráda. Neberte drogy, ty vole, a za vole 14 dní si píkne zlatou. Nebo s tím člověkem, jak vám to zničí zdraví, jak vám to veme plno let života, jak si z toho Pičo, vítání občánku, jo, Kinčperk, no tak to jo. života vlastně vůbec nic nepamatujete. A když vlastně potom se Hele, každý, kdo sedí
za prodej, výrobu a distribuci omamných a psychotropních látek, to znamená typický, vole, prostě feťák, to je 90% lidí, co sedí, vole, na lágrech, tak odpřisáhne na smrt rodičů, na smrt vlastních dětí, pokud nějaký mají, že v případě, že je pustí na PPčko, to znamená na půlku trestu domů, jo, tak nebudou páchat, nebudou fetovat, budou chodit, vole, na ty různé kontroly, jo, aby byli střízliví, aby nebrali, jo. To je takovej, vole, to je takový alibismus, to je taková píčovina. První, co ten člověk udělá, když vyleze ven, na PPčko, nebo na KTčko, jako na konec trestu, nebo na podmínečné propuštění, je to, že se nastřelí. To udělá skoro 100% feťáků. Nemůžete chtít po feťákovi, který, vole, 15 roků fetoval celý život. Ty vole, aby hned píčo, vole, vylez ven, hned první, co udělá, je, tak se chytne starý party a pojede bomby. Ty vole, fakt, já jsem se nesetkal s týpkem, který by, vole, bral piko v kriminále, respektive před kriminálem, nebo před vazbou a následně by vylez z vazby nebo z kriminálu a nepáchal by nebo nepíchal si znova. To je prostě bullshit. Ty jedou bomby furt celý život. To dostanete, tak to na vás padá, jo. Jedině děti můžou vědět. Pardon. Jedině děti. Tenkrát jsem vlastně... Ona by mluvila úplně jinak, kdyby tam měla tu drogu k dispozici, to vám garantuju. Byla pervitin a vlastně po porodu mi vlastně na jipce řekli, že teda... Paní primářka mi řekla, že mi děti nechá sebrat, protože to prostě takhle nesmí. Píče, ona brala piko normálně při těhotenství, tak to je normální dneska. Tak to jako moje děti mi nikdo nesmí vzít, jo. Takže tenkrát vlastně jsem byla s tomu, že mě bude kontrolovat sociální pracovnice, kde jaký odběry, když po mě budou žádat a tenkrát to bylo ten průlom toho, kdy prostě ten... Právě první. To špatný jsem udělal za hlavu a prostě už pro mě byly tou motivací a tou prioritou. Jasný to vyšel, jasný, vole. To je prostě, to je taková píčovina, ty vole. Jak můžete říct, vole, že vylezete ven a nebudete páchat, nebudete, vole, fetovat, ty vole, to je prostě píčovina, to je, vole, říkám, člověk, který je 15 roků zvyklý na hrák nebo na piko, vole, tak prostě pojede bomby. Těch 16, no, jsem začala jako, jo, chytla jsem se party, začala jsem ty drogy brát. No a potom vlastně jsem... Prcálník, že milu hovna. Hele, určitě, co ještě máš? Že jsem žebrák. Krásný. Co ještě máš pro mě? Je to všechno, nebo nechte ho bejt, vole, ať se třeba tady rozkecá ještě. Třeba bude zajímavá, neho tady Lusáku, to bude tady zajímavá diskuze. A co ještě máš? Máš tam ještě něco, fešáku? Máš tam ještě, ne, tak už nemá. Tak nic, no, tak ale nevadí, no, tak jako... Ne, nech ho, Lusáku, hoď ho tam zpátky, vole, ty mi stejně měl hovna. Začala s tou trestnou činností, teď jsem si našla přítele. Tak, prostě už děkujeme. Teďkom, když to zvládnu. To vždycky miluju. Někdo mi dá follow, přijde sem, počká si ten týden, pak přijde sem, na země, že jsem žebrák a zase, vole, odejde. S banánem, ty vole, v hubě. Ty vole, nepochopím tady ty lidi, ty vole. Pochopím to na YouTube, jo, prostě, to chápu, tam je komunita idiotů. Tam prostě, vole, tam je to špatný, jo. Tam cokoliv napíšu já za sebe, tak je to v píči. Jo, okamžitě jsem, vole, já nevím, vole, pedofil a píčoviny hovná. A Prednison znám, to taky Martina bere. To by měl být kortikoid. To je možný, to nevím. Ale jo, ale Prednison vím, že je jeden z třech prášků, který se musí brát. Martina bere Prednison, Celcept a... Ty vole, ještě jeden. Ty vole, teď to úplně vypadlo, já se stydím. Já se vzpomenu. No prostě ať se děje, co se děje, protože jako fakt jako prostě potřebuje mě malý, mám... Jo, Daník, ten byl dobrý, jo. Musím z toho spoustu vynahradit, jo, a... Píčo, Bára, ve vězení s Kristýnkou 2,5 roku, venku je na ní čeká Eda 8 let, ty vole. To je od Meisner, vykouříš mi ho, prosím. Přátelé, tak to je stop, děkujeme. Prostě Kristýna mě potřebuje mě oba dva. Jako. A proč vlastně skončil ten chlapeček v péči mámy? No, protože jsem vlastně dělala blbosti, jo. Ne, fetovala si, zase další vyfetlá kunda. Vlastně jsem to, tak prostě jsme se s mámou domluvili, že... Komisář. Bude lepší jako, když ho bude mít ona v péči, jo.
Počkej, teď nějak nerozumím, jako. Co dala mamince do péče, když mu bylo kolik? Něco po roce, no. Lituješ to? No strašně. Počkej, já tomu jinak nerozumím. Tak ona se řekla dítěte, protože dělala blbosti. A teď si to vyčítá, jo? A co jeho táta? Tak jeho táta ten jako... Neví. Přátelé, táta už, jeho nebo její táta už, přátelé, neví známky života. Asi už 3 roky. Si myslím, že až tak jako... Nevím, nemá o něho až takový zájem, jako... Jo! Jo, by měl mít. A co táta Kristýnky? Tatínek. Jo, počkej, ona má 2 děti. Velkou čau. Ona má 2 děcka a každý má s jiným chlapem. Jo. Umřel od Kristýnky. Na mozkovou příhodu, takže... Mozkovou příhodu, takže se ufetoval k smrti. Dobrý. To byla tvoje Mozková příhoda, jasný. A na hlavu si dá mitrnici asi, vole. láska? No. A ten nefetoval určitě, že no, ne? tak s ním se mohla mít, no, tu šťastnou rodinu, ale bohužel, no. Jo. A ten nefetoval nikdy? Byla starší, ale... Pardon? Máte příběh. Já jako, víš, jako, já prostě, já nemám jako nějakou empatii vůči tady těm lidem, prostě ne, jako ne, vůbec, jako. Hele, v kriminále se chovají jak, vole, berušky, tam byste jim dali korunu, kdybyste mohli dát. A vyleze to ven a jsou z nich takový mrtky, ty vole. Co si maminčina, Kristý? Blá? Co si maminčina? Řekni. Láska to je, no jo, to je krásný, no. Nezapomeň si dát hned, vole, piko, vole, až vlezeš ven. Lásko, že jo. Kučárek, pojedeme za chvilinku, jo? Mamka, tak. Ty chvilíčky, počkej. Češeme. YouTube na očal. Je chvilíčky 2. Přátelé, správně, 2 culíčky. A kdo to tam je, Kristýnko, kdo to je? Paní vychovatelka. No, skoro to znělo jako vychovatelka. Máš paní vychovatelku? Jo. Šikovná. Jo, moc. Tak. Jo, a pošleš pusinku? Jo. Tak pošli. Jako nevím, no, myslím si o tom svoje, myslím si, že děckovi, podle mě, a je úplně jedno, jestli tam je nějaký příběh, ale to dítě nemá co v kriminále dělat, jako, sorry. Jako tohle je prostě sluníčkářský strašně moc. Jana. Do prdele. Zkousnout zuby, jo, prostě. Jo, chápete to, normálně chodí ven, jako co má tohle společného s kriminálem, more. A vydržet, no. Vydržet všechno to, co prostě ten výkon trestu jako obnáší. Ty děti to tak nějak nevnímají, ale my to bereme prostě úplně jinak. Ty vole. To prostě hraje, jo, prostě nervy a různé emoce určitě. Jo, tak jako to není kriminál, kotě. Já si myslím, že bys na lágru schořela jak papír, ty vole. Ty vole. Ty tak chybí vlček, ne? Aby je prostě pořádně jako více jako roztáčel ty děcka. Děti to vnímají, že prostě jdou ven, tam tak. A že se můžou trošku vyřádit venku. A ta školka, já si myslím, že to byl dobrý nápad. Baru, sundej jí. Jo, je to dobrý nápad, jo. Ty vole. Jirko, pojď ale. Jirko, pojď, vole. Jirka ještě nemí chodit, vole, je mu 5 měsíců, ale Jirko, pojď. Šikovné. Takový velký kluci jste tady. Já mám maminku v kriminále. Šikovný, a jak hezky stavíte. Teda, podívej se. Krásný, vole. Tady máme kaktus, veď nějaké. A řekneš mi, co to je za barvičku? No, no tak to je nádhera, vole. Jako takhle, jo. Já si myslím, že kdyby jim dali takový ty, jak se tomu říká, náramky, vole, tak by to bylo to samý. Jako myslím si, že úplně zbytečně tam držej, vole. Katka, ho čau. Spolupracujeme už několik let. Vzniklo to tak, že sem přišli děti několika zaměstnanců z věznice a my jsme školka, která se neuzavírá veřejnosti. Děti máme rádi, takže když nás oslovili, jestli se mohou přijít, takže žádný problém nám to nečiní, naopak jsme rádi, když můžeme
tady někomu ještě pro... Jako ty vole, ty ženský tam jsou pro něco, jo? Ty ženský něco provedli, jako muselo to být závažný, protože jako ženský se moc jako často jako nedávají do kriminálu, takže já nevím, čorky, podvody, píčo, drogy, jo, whatever, a rozhodně pro tu společnost, vole, jako, chápete ty vole, soud je pošle do kriminálu. Oni si to nějak oběhají, whatever, nevím, netuším, jak to tam oni mají, píčo, že mají děcko v nějakém tom věku nízkým, vole. A jsou s tím dítětem několik let, tam můžou být podle mě až 3 roky, myslím, že do 3 nebo do 4 let, ty vole. Jo. To je prostě totální píčovina. Vemte si, že máte trest 3 roky nebo 4 a vy můžete být ty celý 4 roky prostě v kriminále, který nemá s kriminálem nic společného a jenom proto, že vám to schválili, že tam může být samá dítě, máte obrovský výhody. Ty vole, jako, jakou tohleto má pro tu společnost, ty vole, smysl dávat takovýhle lidi do kriminálu, když tohleto nemá s kriminálem nic společného, absolutně nic. Jak chcete po člověku, který tam je za těžký drogy, píčo, za nějaký podvody, za nějaký, já nevím, to je jedno, za nějaký zločin, jak chcete toho člověka napravit, když ho zavřete do takovýhleho, vole, fešáckého kriminálu, to, jako, jo, jako tomu člověku to nic nedá. Jo, protože ten je věčně venku. Ano, stará se o dítě, dobrý, ale o dítě to je normální, že jo. Věčně venku, vole, chodí si kam chce, píčo. Mezi civily. Mám nervy. Zpět. Mějte se hezky, holky, ať vás brzo pustí. Jo, děkuju moc. Nelí, tady pojď. No, holky, hlavně zdraví. Normálně, no ty vole. Stop. Ty vole. Komisaři, ani bych se nedivil. Ani bych se tomu nedivil. Nebo jenom tam budou. Jo. No jo. Víte, kdo má narozeniny? Já. Má narozeniny Ježíšek, takže dneska bude... Jo, Ježíšek má narozeniny, jo! Ty vole, jako, hele, sorry, ale mám takový pocit, Foxy čau, že to bylo natočený proto, aby nás to nasralo, vole. Do prdele. Zatleskáme. Jako nevím, no. Přála bych si, aby chtěla bych asi vrátit čas do určité doby, aby prostě moje dcera mohla poznat svého tatínka. Chápete to? To jsou prostě vyfetla. Tahle třeba se dělá za drogy. To je jedno, prostě jsou to vymrdaný mrtky, který dostali, vole, nějaký trest. A sedí si takovým, ty vole, já jsem nasranej, já jsem fakt kurva nasranej, do píči. Takže vlastně je bez tatínka. To je šílený. Jako vemte si, že jeden den v kriminále či na vazbě je 15 stovek. 15 stovek to stojí daní poplatníky. A ty vole, pak vidíte dokument, píčo, ve kterém normálně, vole, ženský oblečení, normálně Adidas, Tripolovský, vole, Nike, všechno, bomby, vole, boty, všechno civilní, vole, jo. Ty vole, chápete? To je prostě masakr. Ženská, která je z ulice, která, vole, porodila děcko z drogy těžkýho na piko, sračky, prostě úplně bezvýznamná, vole, osoba. Úplně, kdyby ten člověk chcípnul, nic se nestane, nikomu prostě, ať ta, whatever, jo. Ty vole, tak je zavřený do takovýhleho ubytovny, to je ubytovna, no má ubytovna. Ty vole. To bych si přála, já potřebuji dceru. Ty pičo. A Kristýnka si přeje mašinku Vánoční. Jako, chápe, jako, tady asi z vás jako nikdo neseděl, jo, ale ty vole, ty vole, jako pro mě, jakožto člověka, který si prošel obojím, ať už vazbou nebo výkonem trestu, pro mě to je něco nehorázního prostě. Proč taky lidi vůbec zavírají, ty vole? Ty vole. A moje děti bych se
přála taky ještě, aby z nich jednou byli trošku jiný lidi, než jsem třeba teďkon já. D.O.T. od Meissner, dal bych něco tekutého do žaludku. Doporučuji, teda nedoporučuji Birel. Fakt se to nedá pít, je to fakt humus. Nebyl, komisař nebyl. Já jsem byl ve vězení hodnej. Ve vězení. Já jsem byl na vojně hodnej. Ve vězení taky. Já jsem hodnej člověk, jako ve skrze. Skoro, někdy. Jak na koho. A aby ten život měli něco šťastnější a veselější, aby šli trošku jiným směrem. Veselější! Ty vole, tohle je lepší. Teď si vemte, že drtivá většina z těch feťaček, nebo co to je, žili v podmínkách, které absolutně nemají nic společného s tím, kde žijou teď, jo. Jako teď v tom kriminále. To není kriminál tohle. Žili na ulici, brali, vole, herák do žíly, piko, vole, si strkali, vole, do nosu, kam chcete, to je jedno. A bylo jim to jedno. Chápete, brali drogy, když byli těhotní, to považuji za něco úplně pro mě nepochopitelného. Jo, žádný pohled jako na to dítě. A najednou oni těžejí z toho, že se jim to děcko narodí, a díky tomu, že jsem narodil to dítě, vole, tak můžu být v takovýhle ubytovně, do píči. Když jsem šla já, a ty jsi ty vole. Ty vole. No jako mám ty nervy připravený dneska, ty vole. Co je v píči, vole, já to seru. Ty vole. Tak to mě se, ty vole. Když mi bylo, teď nevím přesně, jestli 12, 14, tak nějak, ty píčo. Tak přímo na Štědrý den se u nás zastavila moje matka, kterou jsem do té doby viděla. Hele, zase sebelítost, ale zase sebelítost. To uměj, jestli něco lidi, kteří páchají zločiny a něco, čau, seděli nebo whatever, tak jediný co oni, nebo co jim nejlíp, tak je sebelítost. Tam neslyšíte nic jiného, než sebelítostivý sračky, příběhy, které nikoho nezajímají. Ty vole. Čas, protože mě vlastně odkopla jako nejstarší. Zase, vole, v tom jsem měla výhodu, že si mi jako nejstarší vzala babička, sourozenci byli v dětském domově. Jo, komisaři, jo. No a právě na ten zmíněný Štědrý večer přišla moje matka s otcem, dost jako, že tenkrát jsem nevěděla přesně o co jde, ale byli opilí. Jo, zase. Jo, ty vole, mě taky fotr třískal, i mámu mlátil. Ale vinit ho z toho, že jsem byl v kriminále, vinit ho z toho, že jsem byl na vazbě, to absolutně to nejde, ty vole. Já jsem páchal proto, že jsem byl debil. Že jsem byl kokot. A ne proto, že mě táta mlátil, nebo mámu mlátil. A já jsem u toho byl. Jaký to má vliv na to, ty vole? To je, co máš palici, ty kundo. A začali tam dělat scénu, že prostě babi už se o mě teda starat nebude, že si mi berou k sobě, že mám Refoxy, nevím o tom. Okamžitě jít a že jim pomůžu vychovávat zbývající 3 sourozence, že se o ně budu starat a že od teďka už budu jenom s nima. Ty vole. Samozřejmě, že já jsem nechtěla, protože jsem ji neznala, babička, ta se postavila proti tomu taky, vyvrcholo to tím, že tam lítaly nože. Nakonec tam tenkrát zasahla policie, jsem taky odvedli, byl pokoj, ale nám to ty Vánoce hodí. Ne, počkej, ale proč sedíš? To mě nezajímá. Mě zajímá, proč sedíš, kundo. Mě zkazilo. Co jsi provedla, jako že sedíš? Jako to jsi zabila, nebo? To jsou ženský v base, který mají ale děti, kde hoste. Nikdy jsem jí neřekla mami. To samý vlastně s otcem jsem řekla, ahoj Ferdo, prostě jako nic, prostě žádný cit ve mně nebyl. Ahoj Ferdo. A Marcela, jakože moje máma se teda hrozně divila, proč jí neříkám mami, proč to já říkám, a ty si myslíš, že potom, jak jsi nám kdysi zkazila s babičkou Vánoce, můžu mít k tobě vůbec nějaký cit? Vždyť si mi odhodila jako miminko ve 3 měsících a jak... A dobře, ale to nikoho nezajímá, mě zajímá, proč sedíš. Nemůžu cítit žádnou lásku. 6. ledna byla Petra propuštěna na amnestii, gratulujeme. A 7. se tam vrátila, ne? Zpátky, jo. Může nebo nemůže výchova za páchání trestné činnosti, musím říci, že asi tak polovina těch případů ano, a leckdy přečíst si opravdu ty jejich životopisy je hrůzostrašné. Někdy si i říkám v tak mladém věku, čím si prošli, že se vůbec divím, že skončili jenom ve vězení, že ještě jsou naživu.
Já jako, víš, já prostě, vole, já už nemůžu. Ty vole. To je snad nějaký vtip tohle. Co píšou v novinách? Amnestie, jo! Aha, na amnestii bylo z oddělení propuštěno 8 žen z 12, tak to nasere. Chudáci ty jsou zůstali. Amnestie. Tam se každý balí a 4 tam zůstali, more. A co ještě tam píšou? Co tam je, Kristýnko? Amnestie, jo. Jediný mě Abáře vlastně, buď to je propustili, anebo tomu zbytku zkrátili, aspoň něco jim sundali. Jo, takže zase bude příběh, vole, že já jsem tady zůstala, to je tak nespravedlivý. Jediný mě Abáře nesundali nic, no, ani měsíc, ani den, nic prostě. Počkej, miláčku. A řekni, že to tam seš, kundo. A kde máš vajíčka svoje? Počkej. Tak nějak komisaři, jo. Zatočíš, hezky zatoč. Ty vole. Kdy jsi pustil tvýho manžela? 6. ledna, no. Jo, on seděl ještě manžel. Tak to je krása, děkujeme. To je krásný ten, vole. To je nádhera, to chceš. A to bylo nějak, počkej, o víkendu v sobotu a pustili ho nějak strašně pozdě v noci. Jo, to je vtipný, no, to je paráda. Víš, že... A proč se o to dítě nepostará manžel, on taky sedí, jo. To, že byl sám z toho jakože překvapený. Ty vole. Tak to bylo shledání, když jste se vlastně viděli? Katastrofa. Konec. Nepochopíš. Já jsem brečela, ale já jsem nás trošku Hulka se pamatovat, víš, že k němu nepůjde. Nebo že takhle, že víš jako, prostě, že pro ní jako bude cizí svým způsobem, jo, ale... Vy čau, víte. Já jako víš, jako, já se pořád snažím jako to nějak chápat, jo. Jako, ale kurva, jaký má smysl, vole, tady to vole, jako zřizovat, jo, ty vole. Tak děcka, jako jasný, je to smutný, ale vole, dáme do děcáku. Tam se o ně postará společnost. Vychovatelky, učitelky, whatever. A jako nevidím důvod, proč by si ty ženský, který třeba usedí po několikátým nějakou recidivu. No ahoj, čau. Já nevím, jako měli těžit z toho, že tam mají dítě, vole, jako, to nemá nic společného s kriminálem, sorry, jako. Ahoj. Jak přišel, Kristýnko? Kdo přišel? Bára je na konzultaci s psycholožkou. Jo, oni tam mají ještě psycholožku. Jako takhle, jako volně, tak to je paráda. Já jsem ráda, že prostě fakt jako máme skoro každý týden vlastně tu vycházku, že ji s tou rodinou, že můžeme, jsem ráda, to je jasný. Jo, vy máte vycházky jednou týdně ven, jo? Ty vole. Co tady to monstro ráda, protože fakt se podívá ven, že já už... To snad není možný, vole. Třeba, jako já potřeba jít, třeba to je taková jako, ani není blbost, jako spíš to je taková... Pičo, ty vole, na lágru bys, no. To ten automatická věc, třeba to chození za ruku, že prostě jezdí auta, jo, takže tady to monstro, jo, poprvé, když jsme šli na tu vycházku. Komisaři, jo, je to tak, no. Tak ona měla úplně strach z těch aut, že prostě k tomu patníku podá. Ty vole, tak to ne. To ne. Tak tohle ne, přátelé. Tohle to ne. Tohle to ne. Ty jsi mě tak osedlala, jo? Tak amnestie, no. Amnestie, no, to byla para. Normálně chápete, ona je ještě nalíčená. Oni tam mají normálně rtěnku. Mají tam nespojice šminky. Na to seru, vole. Ráda, no, tak vyhlásili amnestii, že mě se to samozřejmě netýkalo. Ty vole. Tak, no hrůza, já nevím. To si děláte prdel. Když se stane taková věc, tak každý čeká, že prostě aspoň něco, prostě aspoň bude nějakou tu úlevu, nebo že bude zrovna tak jako on, že... Tak chůl, tak to je moc, tohle, vole. Že prostě bude domů a hlavně aby prostě ty děti už vyrůstaly úplně. Chápete? Oni tam nemají ani mříže, tam nemají ani mříže v těch oknech. Na to špiškoty, tam nemají ani mříže.
Normálně tam mají žaluzie. Tam si můžou vařit, si tam můžou. Ty vole. Jurinek se ptá, jak to bylo s tím Bérem. Lulusáku, prosím tě, mohl bys mu odpovědět, děkuju. Normálně, že jo, ale prostě tady byly zavřené. Když se dívám na nový film, tak prostě to vidíte, že prostě tam jde třeba matka s dítětem, jde někam, jo, s ním, jo, a prostě ten člověk prostě, jak když je tady zavřený s tím... Zavřený, OK. S tím dítětem, tak bych chtěl prostě to samé, no, pro svoje dítě. Děkujeme, Lulusáku. Nejvíc chybí asi malý, no. Malý, kterého mu mám, ten mi nejvíc chybí. Edo, no ahoj, sluníčko moje, ty jsi byl nemocný. Normálně tam mají telefon. Normálně tam mají na chodbě telefon. Normálně mají k dispozici non-stop telefon na zavolání. Ty vole. Ty, to si děláte prdel. No. To si děláte prdel. Jo, na den ty si můj to bys měl dát babičce asi, babička se o tebe celou dobu stará. To si děláte prdel. Ta si zaslouží přáníčko asi, víš? Počkej, ti dám Kristýnku, jo? Ty vole. No tak řekni ahoj, Edo. A řekni, co děláš. Na tomto oddělení můžou být děti do 3 let. Jako hoši, tak tohle, ale tohle je strop. Dělují se i výjimky do 4 let, no a já si asi myslím, že to nevíde do těch 4. A mám strach, že prostě budu musela Kristýnku domů. Jo, ty máš strach, jo. Prostě jedna bez druhé, no. Že ty děti do těch 3 let asi úplně přesně ještě nevnímají, kde se nachází. Je to pro ně hezké prostředí. Všichni se tady ze zaměstnanců chovají i příslušníci k dětem hezky, ale na ty 3 roky tam už začíná to uvědomování si a hlavně nestačí to prostředí. Ale jako já si myslím, že já bych se tomu ani nedivil. Jako tohle, co tady vidíme, není dobrý. Prostředí je poměrně zúžené, byť ta ubytovna je rozsáhlá, chodí se... Ubytovna, vám říkám, to není ani kriminál, to je ubytovna. Často ven, ale ten kontakt s tím vnějším světem není takový, jako by měl být u dítěte správně se rozvíjejícího a tady je problém. Ne, problém je vůbec ten, že tady to, jako tady ten systém, tahle skurvená společnost vypracovaná povolí do píči. Jednou je to kriminál a kriminál tě má naučit, že se nesmí páchat, ty vole. A ne, že tě zavřou takovýhle... Já nevím, jako ty vole lidi, jako ty vole... Kdybyste... Já to je těžko vám tady vysvětlovat, ale to... Ty vole... To prostě... Jako já tomu nerozumím. Jako já tomu nerozumím, vole. Ještě by jsem pochopil ženský, který tam třeba jsou z nedbalosti, jo? Mají prostě nedbalostní trestný čin. Usmrcení nedbalosti. Neplacení alimentů prostě, jo? I ženský neplatí alimenty, whatever. Ale tohle je prostě masakr, ty vole. Jako tohle je masakr, ty vole. Pochopil bych, kdyby tam děti byly a ty ženský. Jo, určitě. Tady vůbec takhle není. Tady všechno je o dětech, jo. Takže probudí se dítě a vstaneš taky. Tady to má úplně, tady nějaký ščítáky vůbec nemají. Co to je? Ty vole. Jo a pojďme ještě jako Česká televize, pojďme si ještě udělat chudáky, jo. Aby se společnost jako nabrala dojmu, že vlastně tohle je tortura pro ty ženský, jo. A jiného čau. Ty vole. Všechny Adidasy, Nike boty, jo. Já na to prostě seru, vole. No já myslím právě si, že kdybyste vy jste nepřijel přesání a my vidíme jako na nádraží, jo. A jdeme domů! Jak domů, teď máš knížku vězenskou, kundo. Brácho, ona jede na to, ona jede na PVTčko. Přerušilý výkon trestu, ona jede normálně domů. Nekecám, třeba na týden, bez prdele. Má knížku vězenskou a jede normálně, jako ahoj čau. Jo, tak nějak bych to viděl. Normálně má knížku vězenskou a jede domů, třeba na týden, bez prdele. Já vám to trochu posunu zpátky, jestli jste to neviděli. Vydrž si trošku.
myslím, že když jste nepřijeli, že se a my vidíme jako nová. Tady, to, co má v ruce, tak je knížka vězeňská. To je, když vás třeba pouštějí ven, na brigádu, prostě ven, tak musíte mít tady to. To je místo občanky. Když vás chytnou policajti a vy nemáte občanku a sedíte, je logicky, že mít nesmíte, nemůžete, tak máte tady to a tady tím se prokážete. Tam je datum, od do kdy máte povolenou vycházku a podobné píčoviny. Vycházky je to dle kriminálu, někde jsou povolení, někde ne. Samozřejmě se musíte zasloužit prostě normálním kriminálem, není to jako tady, vole, fuck off, že jo. Není to žádná prdel a PVTčko je třeba až po 2 letech, ale věřím, že tady ty to mají, vole, možná po měsíci, po 2. A prostě doma je ředitel, napíše od do kdy a normálně můžete jet domů na týden. Na týden. Bez prdel na týden. A jdeme domů! Jako nemusí na vás nikdo čekat, nemusí vás nikdo vyhlížet, máte to prostě vyloženě místě, vy tam napíšete akorát, kde se budete zdržovat ten týden, nebo těch 5 dní, to je na řediteli, jak to povolí. A jdete prostě domů. Je to jo? A teď si vemte, že dle zákona na to máte, že můžete být až 20 dní. Vy můžete být 20 dní na PVTčku. V kuse. 20 dní. Janku, jdeme. Ty vole. No strašně se těšíme, veď? Riu. Jo, a za kým jedeme? A za kým ještě? A za tatínkem. Jo, těšíme se, veď? No ty vole. To je přesně no. Frajer napumpuje a zase bude těhotná, vole. Ty pičo. Teď jedeme s Riankou domů na přerušení trestu na 4 dny. Na 4 dny, no, tak je to krásný, vole. Na nádraží nás bude čekat tati. Jo, to je prostě, jak se rozhodne, že jo. Většinou se jezdí na 5 dní na týden, ale samozřejmě může to být i na míň. Jo, samozřejmě poprvé vás třeba pustí na pár hodin ven, pak řeknou, jo, v pohodě, vrátil se v pořádku nic, tak vás pustí pak na víc hodin, whatever. Jinak veď? Jo, bude. Jo, bude, no. A s tatínkem jdeme domů za bráškama, veď? Ty vole. Doma jsem nebyla 26 měsíců. Jo, 2 roky nebyla doma, tak to jo, no ale i tak, že jo, no tak jako. Přátelé, jako nevím, no, ano, sice nebyla 2 roky doma, v vozovkách, otázkou je, jestli to není vyloženě jenom pro českou televizi, podle mě to určitě ano. Ale že chodí ven minimálně 1 týdně je v pořádku, to je špatný, jako to je málo. Já si furt říkám, že se snad bojím jenom jedné věci, tím jak vlastně dlouho nejsem doma, tak já si s Riankou hraju jako s malým dětskem ještě, jo, ty kluci už jsou větší. Ty vole. Ne, právě že vůbec, absolutně neříkali, brale, vůbec. Já nevím třeba, co mají rádi. Jim Street, to je o ženských, který sedí v base v vozovkách a mají tam děti. Nebo co se jim líbí, jaký pohádky mají rádi, takže já do toho budu muset jako celkově nějak tak zapadnout, jo. Ty vole. Tak to je jedno. Ahoj. Jo, tak ten taky neseděl. No, ten taky v životě neseděl. Víš si. Hodná. No, ten taky neseděl. Jdeme se kopat do bazénu? Jo, půjdeme se kopat do bazénu. Půjdeme do Sokolova do bazénu. Takže, abych pochopil. Dotyčná má 3 děti, z níž 2 je 5 let, tedy se jedná o dvojčatá, a pak 2letý dítě, s kterým sedí, jo. Paráda. Jaký má povinnosti takovýhle člověk? Žádný, vole. Jo? Protože ona nepracuje, takže alimenty za ní platí stát. Respektive, jo, jako na děti, poplatky chcete-li, jo. Že to platí stát, nějaký ty přídavky, jemu, tomu chlapovi. Ty vole. Nemůžeme. Já nemůžu, já musím být jenom v Kinčperku. A co je pro tebe takhle nejhorší, když tady vlastně nemá... No, ten neseděl, ten v životě neseděl. Má ženu. No to, že tady vlastně nemám ženu. No. Že se mi ani nechce jíst kolikrát a hodně myslím na ně, no. Teď nevím, že jako jsem nepochopil, jak to myslíš s tím státem. Z toho špatný. A hlavně děti jsou z toho špatný. Cítí to hodně, no. Už mi začala z toho koktat. Že ona... Koktat, jo! Vlastně ne. Jo, aha, takže dítě začalo koktat, protože maminku nevidí. Jo, protože frajer na ní sere, protože ani vole na ní nepočká před bránou, což taky o čem svědčí. V pořádku.
dotyčná dojede domů a vlastně ještě ten systém je špatný, protože dětem je smutno po mamince. Takže to je vlastně chyba systému, že vůbec sedí. Děkujeme. Ty vole. A to seru, vole. A to je čau. Ty si takhle dělá. Taky cikoši, ne, ty vole. S mámou. Jo, srdíčko moju. Jo, to bude nějaká špína, ty vole. Hele, honem, dej putinku bráškovi. Dej putinku, jo, no tak. No chyťte se hezky. Chyťte se, no jo, tak jsme doma. Stejně se platí to daňový poplatník. Jo, Žanko, takhle, rozumím, jasně, ty staráš na tohle. Ano, přesně tak, přátelé, stát rovná se my, jo. Jinak prosím vás, to, že třeba někdo z vás neplatí daně, jo, jste třeba ve škole, nebo serete na daně a naivně si myslíte, že máte daně v píči a že neplatíte, pak se na omylu. Každý z nás, kdo utratí byť halíř, tak platí daně, jo. Řeknu to velice jednoduše. Maminka vám dá 100 korun. Jo? A něco si kupte. Hlavně ne nějaký fed. Jo? Vy co 100 korun utratíte a 21% je daň, přátelé. DPH, ano? Takže taky platíte daně. Všichni platíme daně. Ať už přímý nebo nepřímý daně. Něco si o tom zjistěte, pokud neznáte ekonomiku, přátelé. A to je prostě totálně v píči. Když pak tady vidíte, jak se s těma penězma, a to podle mě je taková špička ledovce, jak s těma penězma, jako od nás, se zachází. Jo, a to se přátelé nebavím třeba o dálnicích a o podobných píčových. Adelko, ahoj, čau. Adelko, ty trošku bych potřeboval, jestli byste měla hřeben, jestli byste neměla pak jako učesat, máte takový trošku jakoby výmol, jako ve vlasuch, tak jen bys vlastně pak mal jakoby nějaký výmol, jako poslat nějaký hřeben, děkujeme, nějaký kočičí. Budu sáknout do huby. Děti vyrostly, všichni se změnili. Pičo, ona má kérku s nápisem David. Ona má 3 děti, z níž 2 jsou kluci. Ani jeden z těch dvojčat se nemenuje David, přátelé, ale kérku má David. Děkujeme. Byt se změnil, všechno je tady jinak. Jo, to jako děkujeme. To je zvláštní pocit, ne? Jo, úplně. Jo, ona je pryč 2 roky a diví se, že se tady změnilo. To je super. Koukej mi, jo, Kristýnko. A ten v životě nepáchal, ty vole, v životě nebral. Já si myslím, že tohle je trest, jako když opravdu ty vole, takový ghetto. Jdete do výkonu a teď prostě ta odluka od těch dětí, to je strašně... Ale to je trest, ty tupá krávo. To je trest. Komisař, to je trest. Jdeš sedět, protože si něco provedla. Protože zákony a soudy a whatever, zákonník trestní ti neumožňoval si to odsedět nebo mít podmínku. Něco si provedla, jdeš sedět. Ty vole, zase, to je přesně ono, jak jsem vám říkal, to je ten skurvený alibismus, který tam je furt. Strašně silný, jo, a já si myslím, že tohle je fakt trest, to je ten největší trest, jo. Ze začátku jsem ji nechtěla. Ne. Proč? Co to byl za problém? No to byl ten program. Má ty zuby. Problém s těma drogama. Jo, Lulusáku, Prograf, CZ a Prednison, už vím. Jo, můj syn, takže... No. Má ty zuby času připravený? No, ale prostě teď na ní nedám dopustit. Změnila se o 100%. Změnila se. A jak často ji vidíš? Jo. Když frajer nedojede za ní ani, vole, před výkon trestu, aby si ji vyzvednul, radši zůstane doma, tak by mě zajímalo, jak často vidí tam ta, vole, chasbrokárka, vole, tu dotyčnou, píčo. A prostě, ne? Prostě dokonalá matka. Dokonalá matka, která nechá na pospas dvojčata někomu, který možná nemusí být ani jejich otec, jo, tak to dává smysl, vole. Ženská a prostě to bylo... Hele, vím, že jeden prášek se teď měnil, akorát se měnil název, ale každopádně před několika ještě měsíce to byl Prograf, Celcept a Prednison. 100%. To, co jsi napsal, mě nic neříká. Ahoj. A díky. Jo. Jdeme si dělat další ti, co uděláme. No, nemáte zač, my taky, ahoj. Ty vole. Jsem bydlela nahoře, vždycky jsem měla plný Petra už je půlku na svobodě, ať si tancuje. všech dětí.
Malý mi do toho začal zlobit a už to prostě bylo neúnosné, protože to jsem koukala po něm, jak se mi válí po zemi, mlátí se hlavou. Escobare, jo, tak jako pokud dealuje, tak určitě. Do země, jo. Teď další 4 děti mi visely na okně, skákaly mi z okna, takže já už měla strach samozřejmě o ty děti, že blbě spadnou, něco se stane. No, už mi trošku ujaly nervíky, no. Za napadení Jiříka dostala Petra ve věznici Kázeňák. Gratulujeme. Chápete? Ona je ve VIP Luxus 5 Stars of 5 kriminále a nechá si dát Kázeňák. A co se stalo? Malej dostal přes prdel takovým stylem, že až vylít z pokoje. To si děláte prdel. No, ona to má v sobě, tu tvrdost a tu výchovu, nebo spíše nevýchovu svých rodičů. A zase obhajoba. Zase obhajoba. Zase budeme obhajovat. Zase budeme obhajovat. Jo? Jako já jsem nikdy, hele, nikdy jsem, a to by mě tady, Aleš by tady byl odpřísáhnul, nikdy jsem se nelitoval. Neexistuje. Jo, systém špatný a že na mě přišli, jsem debil, ale jsou to mrtky. Jo, zasraný systém a tohle a hovna a jsem si to nasloužil takovouhle pálku a pičoviny. Neexistuje prostě. Neexistuje, fuck off. Ty vole. A pak vidíte dokument od České televize, kde platíte, vole, a nevím kolik korun měsíčně na ty mrtky. Z našich peněz to jde. Kdy pracovnice vězeňské služby, to znamená státní sféra, jo, tady ty platíme všichni z našich daní, normálně obhajuje ženskou, která dostala Kázeňák. Přátelé, tak to je dno. To je absolutní dno a hotovo, kokota do huby. Ani ty forečal. A za to všechno opravdu bych řekla, že ani tak nemůže ona jako ta výchova. Hele, zase. Takže přátelé, když mě zavírali, jo, na těch 5 let, bez 4 měsíců, tak jsem měl říct s paní soudkyni, že za to může systém, za to může výchova. Víte, kdyby můj tatínek nebyl maminku, když mě bylo 5 roků, tak z mě by se nestal jako zločinec. Já bych se byl normální, za to může můj táta. Takže vlastně měli byste mýho tatínka, byť už je asi 15 roků mrtvej, tak byste ho měli vykopat, vole, nebo já nevím, kde je, ty vole, na paloučku ho někde sebrat, vole, z toho, tu hlínu, nebo co to je, ten prach a měli byste jeho odsoudit, ne mě, protože já jsem byl ten hodnej, ty vole. Co to může on, ne já, ty píčo. A snažila se si to uvědomit, řešila to mnohokrát s paní psycholožkou. Strašný sračky. A teď jenom doufáme, že prostě to dítě... Jo, ještě jako psycholožka tam přišla. Paráda. Nedopadne nějakým způsobem špatně a že zůstane v rodině, že bude láskyplně vychováváno. Jo, to jako... Já si myslím, že ty předpoklady tam má. Ale nezbývá než čekat. Dítě ho vzali, víte? Základnější změna, že už jsme konečně s malým doma. Povedlo se to tak, že oslavil doma svoje narozeniny 3. s celou rodinou, úplně takže ideál. to je ta nejhlavnější změna, ta nejhezčí. A chodíš do práce, nebo? Nebo jako mě by zajímalo, jako jestli se jako někdo stará o ní stát, nebo? To říkala ve vězení, že... Ty vole, já jsem dal jenom na daních jsem dal, no, za život, myslím si, že to bude 1 000 000, 1 2 000 000, možná 3. Když se to vemu, kolik peněz, vole, jsem utratil, ať už svojí lehkovážností nebo svojí debilitou, ale ty píčo, jako, jestli na tohle jsem přispíval, tak to, vole, potěš pán Bůh. Jsi měla problémy i s tím, že tě babička vychovávala jako tvrdou výchovou, jak to probíhalo? No to... Zase, ty vole. Chápete? To je konec. Blíží se konec dokumentu a my stále nevíme, za co seděli. Jenom slyšíme omluvy, že vlastně já bych sem byla úplně v pohodě, kdybych se nechytla party. Špatná parta. Kdybych neviděla, jak táta mlatí maminku. Kdyby táta nebyl násilný, tak jsem v pohodě. To jsou všechno tak strašný výmluvy. Já prostě, hele, ty vole, mě když se ptali, Pavle, proč seš ven na PPčko, proč seš jít jako domů dřív? A já říkám, protože vím, že se umím o sebe postarat, díky tomu, že se o mě bude, že prostě nade mnou bude stát Aleš a zaručí mě to, abych už nepáchal, protože mě tu pomocnou ruku dá. Nikdy bych se nedovolil jít ven
nebo požádat prostě o PPčko, aniž bych neměl tak nějaký záruky, že to bude dobrý venku. A pak vidíte kundy, kterým dostanou kázeňák. Když máte kázeňák, jste bez půlky, bez třetiny, máte prostě v píči, všechno. A nic, ona stále může využívat ten hotel a ještě s ní pracuje psycholožka za naše peníze, vychovatelka za naše peníze, sociální pracovník za naše peníze a je to normální. Escobare, nechoděj, protože se musí starat přece o děti, že jo, teď mluv. To hlavně bylo tak, že prostě neposlušnost, stres, ale když jsem opravdu hodně zlobila, tak plácačkou na mouchy vařečkou. Ale to snad každý, kdo zažil, já nevím, nějakou tu normální dobu, tak občas dostal vařečkou přes prdel, jako a na tom nevidím nic špatného. Pa já taky když zlobil, taky jsem vzal vařečkou, jako přes prdel, tak jako musí mít to dítě nějakou výchovu, ne, ty vole, přece nebudu ho trestat ty vole, když udělá něco 3krát po sobě, ne, ty vole, špatně. To nedává smysl. Ale ono to bylo užitečné. Takže myslíš, že to bylo jako správný? Jedině to bylo správný, určitě. Ale dobře, proč sedíš? Naučila jsi vlastně třeba od ní, že ten model ty výchovy přejímáš i vůči svým dětem? Ze začátku to možná tak bylo, teď už vůbec ne. Vůbec nerozumím. I po tom pobytu, tam, kde jsem byla, prostě se to změnilo. Mě táta, hele Míšo, mě táta, jsem chodil do, myslím, 7. třídy a máma tedy vodila do lázní, protože ona měla lupenku, tak měla, myslím, že jednou za rok měla nějaký lázně. A o mě se staral táta, já jsem nechtěl, aby se o mě staral, naši už byli rozvedený, ale OK, whatever. Prostě občas jako na mě dohlížel, jo, naši nebydleli spolu, já jsem byl s mámou, ale prostě jednou denně se táta stavil u mě a zkontroloval, jo. Já jsem mu řekl, tehdy on se mě ptal, jaký mám známky, a já jsem mu řekl, že mám 2 jedničky. A on mi řekl, no, příště, nebo zítra doneseš 3. Já jsem dones 2, tak jsem dostal přaskou 14 stran, do dneška mám na prdeli na kaďáku jizvu a do dneška si myslím, jako, že je to mrtka a jsem rád, jako, že chcípnul. Jo, o mrtvých jen dobře, ale prostě tak, whatever. Ale pamatuju si to do konce života, jo. Tak jsem si říkal, že až budu mít třeba někdy dítě, tak nikdy jako, pokud to dítě střískám, tak to nebude proto, že mám já debilní národ, že mě to dítě nasralo, ale prostě proto, že to dítě něco provedlo a to dítě si to musí pamatovat pro příště. Protože když dítěti řeknete, to se nedělá, sluníčkářky, to se nedělá, tak to dítě, to udělá. Takže jestli... To je, hele, děkuju moc, to máte to samý, jako kdybych já natočil video, hele, takhle, já moc jako politiku netahám na streamy, ale určitě nemám problém se vyjádřit, Vojto, vzhledem tomu, že se poslal 3krát donate. Dneska nezávidím to Slovákům, protože ten výběr mezi těma 2 kandidáty už sám o sobě byla řehole. Nezávidím jim to a když postoupili 2 skurvený sluníčkáři pro evropský do toho druhého kola, tak tam si nevybereš. A vrchol byl, když včera, vole, frajer Milan Markovič, já jsem se ho celkem vážil toho člověka, dřív. Když Milan Markovič na české televizi oznámí kolem 10:30 večer, že aspoň nám máte Češi co závidět. Tím narážím na to, že my máme zvoleného Zemana, mimochodem demokraticky zvoleného prezidenta. A ten jako český moderátor, myslím, že Kavan, nevím, jak se jmenoval, už nevím, tak řekl, to máte pravdu, Milane, v tom máte pravdu, co bychom my za prezidentku, mimochodem ještě nebyla ani zvolená, takovouhle prezidentku dali. Jo, takže přátelé, a toto se platí bohužel z našich peněz. Nevím, prostě nechápu, jo. To máte to samý, když byla Hillary versus Trump, a když si televize, nová česká televize na sobě nezávislé, to si přeberte, pozvali do studia, jak byly ty volby v noci, pozvali samý lidi, kteří podporovali Clintonovou, přátelé. Co se nestalo? Vyhrál Trump, takže to probíhalo tak, že první 2 hodiny po těch volbách všichni kecali hovna a zbylých 6 hodin tam jen mlčeli a drželi huby. A takhle to probíhá přátelé všude. Říkám, nezávidím to Slovákům, ale mají co chtěli a whatever. Mě jsou tak jako Slováci nějak jako u zadku, ale říkám, zvolili si koho se chtěli mi toho píči. Gogo jo! Tak to mě vůbec nepřekvapuje. Jinak prostě, já kdyby záleželo na mě, a byl jsem Slovák, tak volím Kotlebu, protože si myslím, že ty názory
nejsou extremistický, jak se hodně lidí myslí, ale mají hlavu a patu, ale bohužel. Na Slovensku je, přátelé, víc sluníčkářů než u nás, naštěstí. Děkujeme. Malýho si vedu úplně jinak a zatím to funguje, tak není potřeba. No, protože jsem tam zkoušela na toho malýho to brát. No, má ty kerky. Normální klasickou dobrou cestou a začalo to fungovat, tak jsem u toho už zůstala. Jo, vůbec jsem jako co... Jo, jinak zpátky k tomu, jo. Já nejsem člověk, jako, který by odsuzoval fyzické tresty na dětech. To vás asi zklamu. Pamatuju si to sám, že prostě komisař, že škoda každý rány, která oprávněně padne vedle. Myslím si, že to dítě si pamatuje daleko víc, když zaslouženě mu dáte třeba, nevím, přes prdel, než když do něj budete každý den, to se nesmíš, to se dělá, to se nesmí. A to dítě už to pak dělá z prdele, protože ví, že mu nic nehrozí. Takhle mu jednou fláknete, udělá to znova, fláknete mu pořádnou a už to neudělá. Takže nějaký sluníčkářský pičoviny, vole, to jako s tím na mě nechoďte, jo. Takže whatever. Já mám smůlu, že mýho syna nevychovávám, v tom má on štěstí, že kdyby jsem ho vychovával já, přátelé, tak můj syn má trošku jiný známky a trošku jinak jako by komunikoval. Jako s rodiči, když to řeknu takhle sekulantně. Protože teď jsem byl v prosinci v Mostě, kde jsme si dali s ex-manželkou jídlo a se synkem a normálně můj syn, naproti sedí jeho maminka, to znamená moje ex-manželka, a můj syn, názorně ukážu, předvedu, přátelé, jak se ohradí vůči svý mámě. No a co? Jo, takže přátelé, tohleto, kdyby udělal takhle jako na mě, tak skončí. Já jsem samozřejmě k tomu něco řekl, ale to dítě to má na háku, protože ex-manželka ho absolutně nezvládá. Takže klasicky, přátelé, jako klasik, krev bude a je na jejich rukách, ne na mých, vole. Děkujeme. Tak v tom výkonu trestu já jsem byla 23 měsíců. Bylo to za trestný čin neplacení výživného. Alimenty. Takže, abyste pochopili, ona tam byla za alimenty, že neplatila alimenty. Chápete to absurditu a je tam a je ve vězení s dítětem. Ona neplatí alimenty, zavřou ji do kriminálu a nechají dítě. Já už nevím. Já už nevím. Vyhlídky, já ani nevím, jako spíš bych chtěla jako vlastně bude končit vlastně ten pobyt s Kristýnkou tady. Takže tak to jedno. Se budu s ním prostě ahoj, čau. Tu žádost, to prodloužení. Nejvíc bych si přála, aby jsme teda nebyli rozdělené s tou Kristýnkou. Ty vole. A já by tě pojebala, ty mrtko, jedna, skurvená. Prostě aby jsme mohli dál. Ježíš, prosím tě, hlavně nebreč, ty vole. Hlavně prosím tě nebreč, ty vole. Hlavně prosím tě nebreč. To je asi tak celé. Bože, ty vole. To je kriminál. Ty vole. Děti prostě nechápou to, že Co nechápu? proč si Rianku bereš sebou a proč se nás sebou vzít nemůžeš a mají mi to tak trochu zazlí, oplakali to vlastně už od pátku. Brácho, ona má umělý zuby. Ono je sotva 30 roku, už má umělý zuby. Od pika vymrdaný. A od večera jsem se jim snažila vysvětlit, že teda maminka ještě jede domů. Ty píčo, to mě chčí do huby. S tou nohou a... Normálně celý horní zuby má, všechny má vytrhaný a má umělý zuby. Píčo, jak si strkala, vole, pod jazyk piko, more. Že teda až pan doktor řekne, až se uzdravím, takže za nima přijedu. Nožičky. Jo, píčo, tak nějak, no. Ty vole. Ty jsi koza. Bych chtěla být strašně moc doma se svýma dětma. Zase bude brčet. Ne, hoši. Já jsem myslel, že dáme ještě jeden dokument, ale nedáme. Protože já na to nemám. Já se nebudu v mém věku zbytečně rozčilovat. Nebudu.
Ne, končím. A aby to bylo prostě už všechno za mnou, aby Hotovo. prostě jste třeba přijeli jednou Hotovo. se podívat Konec. na mě, na Janku, jak Rionka vyrostla, jak je doma. Ty vole. Jak prostě já to všechno doma zvládám, jak jsme v pohodě. A tak abych chtěla, tak abych si já představovala ta naše třeba společné setkání po nějaký té době. Nevěřím, tak tohle... Ty vole. Andy nevyšla žádost o propuštění do domácího vězení, ve věznici zůstává do ledna 2014. Bara bude mít prodloužený pobyt ve věznici s Kristinkou do března 2014, poté se na rok a půl rozdělí. Kristinka bude po tu dobu v péči babičky, Bara ještě zkouší žádost o PPčko. Petra se s manželem stará o Jiříka, má podmíněný trest, blablabla, píčoviny, hovna. Přátelé, dáme si, potřebuju trošku teď načerpat energii, protože tohle to mě úplně... Přátelé, není to dobrý, jo, jako není to, ne. Ne.